Přátelé, jistě víte, že před narozením Davidka zde přítomný hrdý otec prohlašoval, že se jeho prvorozený syn bude jmenovat Konrád. Nikdo neví, ale nějaká média prostě roznesla tu informaci po celé Evropské unii. Takže se dostala až k samotnému starostovi města v Bavorsku, které se jmenuje München. Starosta potěšen, že i v dalekých Čechách začíná být populární toto krásné německé jméno, se rozhodl pozdravit novorozence, jeho rodiče a poslal do Čech dvě významné osoby svého města, kteří se jmenují také Konrád. První z nich je baron Konrád von Kneipe a druhý baron Konrád von Krakenhauser. Oba pánové mají české předky, kteří v dávných dobách chtěli emigrovat k carskému dvoru do Ruska, ale spletli si světové strany. Oba vás pozdraví lámanou češtinou a ještě krkolomnější němčinou, protože neumí mluvit pořádně ani jedním z jazyků. Musíme si však uvědomit, že nám touto návštěvou nastala velice trapná situace. Protože oba bavorští Konrádi přijeli pozdravit malého českého Konráda. Jelikož nedůrazný otec není schopen prosadit si v rodině i méně zásadní věci, natož pak jméno svého syna, podle tlaku manželky a větším příbuzenstva, a synovi dal jméno Davidek. Proto tuto skutečnost navrhuji před naší drahou návštěvou z Rajchu zatajit, nechat spokojeně a v nevědomosti předat dárek a odjet domů. Takže přivítejme naše bratry z daleké ciziny. Baron Konrád von Kneipe a baron Konrád von Krakenhauser. Baron von Konrad Krakenhaus. Ich bin Konrad von Krakenhaus. Danke. My omlouváme se vám za naši čeština, poněvadž nebyl zajedan mi učili česky snadno a rychle na ve flaku z München na Hauptbahnhof Přemýšov. Šnancuk Pendolino. Kdyby někdo nechtěl, nevěděl, kde je München, je to asi 3,5 tisíce kilometrů na západ od Moskvy. My to máme tady s Konrad truchy falky našlapaný. Ty nás hnali tenkrát. Aby nebylo všechno rychlku. Aby všichni... Bude nám měli... Bude kliši na otrání. Marte. Profistíme si nějaká česká i německá slovička. Já. To vypadá moc dobrá Čech. Ruedka, já? Vyšem tady. Šikej, Konrad. Starosta Mnichova. Minuchenführer. Blahopsat. Gratulieren. Wow. Ja. Darek. Ein Geschenk. Skupina Prasko Schlacha. Puppe, Hupla Schlacha. Tennisovi Klub. Tennisovi. Všechno pět. No, einmal tenisový klub. Tenis klub. Umí. Kozálka? Snaps. Umí mi skonaka. Also, prosím, oddycho, aby Konrad von Kneipe mohl číst, co Munchen Führer psal. Ticho! Prosím, je tady jen tak kefa, co pochodil malý Konrad. Her.
Mila Kefa. Já, Milku Führer, gratuluje tobě, že ty to jajina tak dobře zčík. Že jajina se tráčil a malý Konrad Hrub už je tu. Já přeju potom malý Konrad. On je zdravý, štěstý, blondětý v lásce a modrý v očičkách. Malý Konradek, ani děšek. Aby on pásal se středa onkel Pepa, kapelník, kupé Roblaž na chába obrňat. Já taky doufám, že pásal přivedeš Malý Konrad na tenis klub a on bude dobře hrát, jako jeho mamka s tátkou. Poněvadž nemůžu tobě gratulínu osobně, to říká ten starosta. Posílám tobě dva největší opilce z Německa Reich, aby oni na strávě mali Konrad všetci vypli. Pozdravím Konrad za... Nazdar! Nazdar! Mincvo chyril Konrad von Bahnhof fr vlastní ruka. Co to? Raketu Bavole, dostaneme. A člověk bude starší. To je řešta, ta německá slovička. Pozor, budeme pro tebe aj nejí brášu, třeba pení od našeho starosty.